Začíná kulturní týdeník. Jsem ráda, že se díváte. V sobotu se můžete vlakem vydat z Plzně na hraniční přechod Železná Ruda Bayerisch Eisenstein, kde vás čekají česko-bavorské oslavy přátelství. Akce s názvem 30 let od pádu železné opony nabídne prezentaci přeshraniční spolupráce, gastronomii, lidovou hudbu, řemesla i umění. První ročník svatomartinského koštu se chystá v Křižíkových sadech v Plzni. Ochutnáte na něm mladá a svatomartinská vína ročníku 2019, servírovat se bude svatomartinská husa se zelím a knedlíkem a jiné tradiční speciality. Akcí provází moderátor Luděk Holý a vstup je zdarma. Tradiční vánoční koncert legendy české country hudby skupiny Fešáci nabídne Měšťanská beseda. Nebudou chybět nejoblíbenější skladby, vánoční písničky, veselá vánoční divadelní scénka nebo speciální hosté. Mezi nimi je třeba Petr Martiňák, který bude kromě imitování slavných osobností i zpívat. Petr Habka a jeho potněšilí hosté, tak se jmenuje koncert, který uvede Měšťanská beseda v březnu. Speciální koncertní program připomene Habkovu písňovou tvorbu pro Hanu Hegerovou. Zazní také řada skladeb pocházejících ze spolupráce s Michalem Horáčkem nebo filmové melodie. S písněmi Petra Habky vystoupí Hana Holišová, Jan Maxián a další. Více toho do scénáře nevešlo. Bavte se a za týden zase na viděnou.